Když slyším zvon, jak odměřuje čas a v tlamě noci vidím mizet den. Když stříbrem prokvétá už černý vlas a jaro se třásá květ za květem. Když vidím zas, že opadalo listí a holý strom, že neskýtá už stín, že zeleň léta vezou po strništi jak na marách a svou si od osin. Tvojí krásy ptám se v obavách, zda tuhle zkázu času vydrží. Než každá krása obrátí se v prach, má vidět jinou vedle sebe žít. Pod kosou času jednou padne každý. Jen ten, kdo plodí, může přežít navždy. Za chvilku slyšíte sonet 18. opět naprosto nádherný sonet. A zároveň, budete-li poslouchat pozorně, tak uvidíte obrovský posun od toho sonetu 12. k tomu 18. A víte, v čem spočívá? Já vám to řeknu nejdřív. Spočívá v tom, že zatímco v sonetu 12. slyšeli jste, jen ten, kdo plodí navždy, že? Jen ten, kdo plodí, může přežít navždy. Jo? To znamená, že ten sonet je vlastně o životě a smrti a o způsobu, jak přežít vlastní smrt. A jeden z těch způsobů je mít vlastně potomka, mít dítě, které přežije vás a vy nezemřete, protože v tom dítě a v jeho dětech, a v jejich dětech, a v jejich dětech budete žít. Jinými slovy, toť Shakespeareova věčnost. To je první věčnost. Mimochodem, myšlenka je to stará, to lidstvo samo a Shakespeare si ji nevymyslel. Byl úplně neoriginální v tomto smyslu. Ale je hluboce originální v tom, jak to říká, jak se slyší. Co tam všechno je. Když to ten sonet 18. Mimochodem je to jeden hudebníci, nesmírně, on je bytostně hudební, úžasný, klasický, nádherný sonet. A ta jeho planeta je trochu jiná. Zdánlivě je to samé, ale ten obrovský posun je, že tady už nejde o to, mít děti, nejde o biologické plození, a jde o plození jiného druhu, jde o ten plodivý půd, který určuje lidskou kreativitu. Je to vlastně duchovní přežití. Víte, a já si myslím, že ty dva sonety, když je dáte vedle sebe, tak tento kontrast je nesmírně zajímavý. Tam jde o to, že ten, kdo bude číst ten sonet, třeba ty oči ještě se nenarodili, to jsou oči v příští generaci, tak najednou význam toho sonetu ožije, jako by ten sonet vstal z mrtvých. On je to vlastně takové z mrtvých vstání toho sonetu. A toho, a té lásky, která v tom sonetu je vepsána, a víte, co poslouchejte si. Je to lepší, než to povídá. Mám srovnávat tě s krásným letním dnem? Tvá krása září víc. Víc laskavá je, vždyť létu brzy skončí pronájem. A vichr serve něžné poupě máje. Vždyť slunce někdy příliš prudce září. A za mrak jindy zmizí jeho jas. A každou krásu vždycky něco zmaří. Náhoda, stáří, bezohledný čas. Tvé věčné léto však nic nezahubí. Tvá něžná krása bude věčná též. Na tebe smrt si marně brousí zuby. V mých věčných verších věčně přežiješ. Vždyť v očích těch, kdo tohle budou číst, budeš žít ty i popsaný můj list.